Tak Helena Petrželková z Domanína hraje na klavír, cymbál a na všechna vystoupení se připravuje se svým dědou. A dnes vám zaspívá písničku, kterou na stuze zpívala před 30 lety její maminka, tenkrát tady ještě na stuze Slávka Volavého. A jak se ta písnička jmenuje? Mája. Tak ještě jednou, ať to slyšíme jednou. Milo koští tenká mája. A my už se moc těšíme. Helenka. Po Helence se vám představí Václav Mička, téměř už desetiletý zpěvák z Moravského Písku s písničkou Na strážnickém širém poli. Zastoupí teďka to místo u mikrofonu. A já jsem se ptal, kdo je jeho největší hrdina. Protože v životě muže jsou tři fáze. První, když největším hrdinou je jeho tatínek. Druhá fáze, když tatínek je úplně, nechci říct to nejhorší a nejškaredější slovo, to je to pubertální období. A třetí období, kdy syn zjistí, že je úplně stejný jako jeho otec. Zaplať pámu, Vašek je v tom prvním období a jeho hrdinou je nejenom tatínek, ale i nejstarší brácha. Že jo, říkám to správně? A umí brácha zpívat? To se neví, ale my víme, že zpívat umí sestra, že jo, protože ta se tady taky dneska představí. Tak ukaž rodině, jak umíš zpívat, aby na tebe brácha, taťka i mamka byli pyšní. Václav Mička.